Dámy a pánové, srdečně vás, zastupce jednotlivých měst a obcí, vítám v Opavě, zejména pak ty, kteří přijeli z nejvzdálenějších končin našeho regionu, Jesenická a Jablunkovská. 20 roků v životě lidském je jistě hodně. V životě univerzity si myslím, že to tomu tak není. Na dnešním setkání vás chceme seznámit se stavem příprav Selské univerzity. Tato nově zřizovaná vysoká škola jistě přispěje k rozvoji vzdělanosti nejen ve Selském regionu, ale umožní studium i posluchačům z jiných částí republiky. Tak to byl takový ten původní text, kterým jsme oslovovali všechny v okolí města. Selská univerzita bude podle mého soudu i s postupem času a generacemi našich nástupců hodnocena jako nejvýznamnější výdobytek listopadu 89 v tomto regionu. Vznikla jako jediná veřejná vysoká škola na zelené louce. Všechny ostatní univerzity před těmi 20 lety vznikaly jako následníci jiných renomovaných univerzit, případně pedagogických fakult. Já jsem nemohl sledovat, jak se daří všem těm nově vzniklým nebo transformovaným, zejména z pedagogických fakult, univerzitám. Sledoval jsem některé, určitě tu Slezskou víc než kterékoliv jiné, protože od začátku jsem byl přesvědčen, že jsou tam kompetentní lidé a že Opava a vůbec Slezsko si tu univerzitu zaslouží. To první polistopadové vedení města chápalo univerzitu nebo vznik univerzity jako jednu ze svých priorit. No ale ta Opava, Ostrava, Karvina, my jsme se scházeli stále v Opavě i v Ostravě. Prakticky nejenom každý týden, ale nejméně dvakrát, třikrát za týden, dá se říci. Až do doby, kdy zástupci pedagogické fakulty řekli, no, rektorát bude první dva roky v Ostravě, protože vy tady zatím nic nemáte. Došlo k jednomu velmi nepříjemnému a zásadnímu procesu. Došlo totiž k rozkolu mezi Opavou a Ostravou. Čiže to bylo jasné, že ta iniciativa, která vycházela z Opavy, by prakticky skončila jedinou vysokou školou se sídlem v Ostravě a něco by bylo taky v Opavě. Těch několik členů, kteří do té komise první chodili a byli z Ostravské pedagogické fakulty, tak nakonec odešli. Po něm se rozhodlo, že bude v Ostravě samostatná fakulta, samostatná tedy univerzita, tak. Tak oni měli tu výhodu, že tam už měli tu fakultu, takže na základě toho se snadněji budovalo. To nebylo jednoduché, to bylo velmi obtížné to období. To nebylo dne, aby nehrozilo to, že celý proces zanikne, žádná univerzita nevznikne. A obzvlášť nejsnazší to nevzniknutí bylo v případě Slezské univerzity, kde ještě nic neexistovalo. Každý pedagog, který začal učit, měl jenom stůl a židli. Prosím, nepřeháním, opravdu jenom stůl a židli. V tom září nebo v tom říjnu, jak my jsme začínali. Nebyly ani psací stroje, nebyly ani skříně. Nemluvě o knihách. Neměli jsme ani sekretářku, to jsme si museli půjčit od pana děkana tehdejšího. No a můj nástup 1.6. byl hodně úsměvný, protože mě přivedli do jedné místnosti, která ještě byla obsazená nějakým pracovníkem. To
nebyla už ani nutnost, to už byla zoufalá situace, kdy se něco otevřelo a ty to muselo běžet. Muselo to běžet a všichni to tak vnímali, že to má, nikdo vám to nemusel nařizovat a nikdo vám to nemusel složitě vysvětlovat, že to je důležité. Prostě jste chápal už, jak jste prostě viděli ty mladé lidi, jak tam přišli a teď jste zjistil, že v té třídě, ve které oni se mají učit, není ještě ani židle. První lavice, které Slezská univerzita dostala, tak byly z bývalého nově vybudovaného okresního výboru strany Třebíči. No, oni nám to dávali jako zadarmo a já jsem říkal, tak to, pánové, takhle nejde, to musí být obchod. Pořád jsem s ní nemohl dostat sem, tak jsem ji navrhl korunu za lavici. Kývli na to, tak první lavice byly tady za korunu jeden kus. To jsou ty mahagonové, které tam máte. Když jsme potom vznikli jako pod hlavičkou Masarykovy univerzity, tak jsme měli zpočátku katedry ten první rok. A protože jazyk nebyl ještě ustaven, takže existovala katedra společného základu. A pod touto hlavičkou tam bylo všechno. Katedra společného základu, filozofie, psychologie, německý jazyk, francouzský jazyk, anglický jazyk, latinský jazyk a tělocvik. Taková kouzelná katedra, která vydržela asi rok. Bylo nás pár nadšenců, přijali jsme asi 200 studentů. Ti studenti byli podobní nadšenci jako my, ale jako studenti samozřejmě tehdy revolučními událostmi, jaksi značně rozjitření a plní ještě těch mladických ideálů, si to studium představovali trošku jinak. Netradičně chtěli se učit jenom to, co je zajímá, a to, co je nezajímá, a to považovali za nepotřebné. Samozřejmě docházelo k určitým drobným střetům, ale myslím, že to nadšení, které tehdy bylo, jaksi snadno překonalo veškeré ty problémy, které nastávaly. Akademická obec nevypadala jako dnes, jo, kdy prostě zájemců z řad studentů je tam jenom pár, ale tehdy vlastně těch v podstatě na tu akademickou obec chodili všichni studenti. A pamatuju si, že bylo třeba si pronajmout sál, abychom se tam všichni vůbec vešli a hůčilo to tam jako v úle a byly dotazy a debatovalo se a mimochodem akademičtí funkcionáři to tehdy vůbec neměli lehké. Já v podstatě přirovnávám to období k takovému období rodinnému. To znamená, nebylo nás tady mnoho, většinou jsme se znali, měli jsme více kontaktů a dneska samozřejmě je nás tady mnohem více a faktem je, že já třeba některé mladé kolegy anebo nové kolegy z jiných katedr zcela neznám, že pokud s nimi nepřijdu do kontaktu v rámci té odborné nějaké činnosti. Na jedné straně je nula studentů, na druhé straně je téměř 9000 studentů. Na jedné straně je nula oborů, na druhé straně je kompletní zajištění bakalářských, magisterských, doktorských studií a dokonce dvě oprávnění v případě matematiky a historie, habilitačních a profesorských oprávnění. Zejména v období, řekněme, rektorování pana profesora Černohorského, kdy se budovaly základy univerzity, tak ten nástup byl takový, že zajistil vybudování celé řady velmi kvalitních vědeckých pracovišť, z čeho vlastně Slezská univerzita těží dodnes. 20 let, že to je mladá žena, 20letá, celý život má před sebou, pravděpodobně ještě studuje. Tak kdybych hovořil v takovém tom, v té krátkodobé perspektivě, tak bych ji přál, aby do té třicítky, aby se byla mladá, vzdělaná, atraktivní, inteligentní žena. No, co se týče dále, tak aby prostě tenhle stav dále rozvíjela bez nějakých vnějších známek stárnutí.
svou velikostí, počtem studentů, počtem pedagogů řadíme k těm menším vysokým školám v České republice. Na druhé straně si myslím, že zejména v některých oborech jsme vnímáni jako vysoká škola velmi kvalitní. Česká univerzita by se měla stát univerzitou, která v tom pohraničí směrem na západ od Ostravy bude základnou pro vysokoškolské vzdělání, no a pomůže tomu regionu. Já jsem rád, že jsou na těch oborech už takový některých rafaní, bych řekl, mladí, kteří jdou za tím svým oborem, ale zároveň by nemělo tady na naší univerzitě se ztratit takové to povědomí, že všichni dohromady jsme to začali a všichni dohromady musíme držet spolu. Thank you.